Letní scéna Michalovická Putna je otevřena každý prázdninový víkend. V pátek 14. srpna vás od 21 hodin čeká krimi thriller Joker. V sobotu pak irský večer s kapelou Isara a ochutnávkou whisky. V neděli pokračujeme rodinným dnem s pohádkou Kuchyňská skříň. Jak se budete bavit, nám rozhodně není putna. Více o programu na www.kultura-mb.cz.